Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO-128 se věnuje kvantitativnímu určení vitamínu C. Jaké budeme na pokus potřebovat chemikálie? První z nich je jod. Konkrétně budeme připravovat roztok, který je 0,125%. Jedná se o vodný roztok. Při vážení jodu pracujeme s analytickými vahami, jejíž přesnost je na tisícinu gramu. Následně vytvoříme 1% roztok jodidu draselného, také se bude jednat o roztok vodný. Obě látky potom dokonale rozmícháme. Vyplatí se zde, abychom počkali i 1 hodinu, aby roztok byl opravdu bez malých zrníček jodu. Vytvořili jsme si zásobní roztok o objemu 500 ml. Dále ještě budeme potřebovat kyselinu octovou a škrob. Jak vypadá aparatura, se kterou budeme pracovat? Jedná se o klasickou titrační aparaturu, která nám umožní dokázat obsah vitamínu C v různých látkách. Nejprve si odlijeme zásobní roztok jodu a jodidu draselného a odlijeme ho do birety. Bireta je uzavřená a vždy se snažíme dolévat roztok až po horní rysku s velkou přesností. Následně si odebereme známé množství vitamínu C. Konkrétně v našem případě jsme rozpustili tabletu vitamínu C ve vodě a odebrali jsme 1 ml. Dolili jsme 1 ml rozpuštěného vitamínu C do 100 ml pomocí vody a následně do tohoto roztoku jsme přidali 2 ml 30% kyseliny octové a 3 ml 1% roztoku škrobu. Nyní můžeme přistoupit k samotné titraci. Nastavíme si biretu na odkapávání zásobního roztoku jodidu draselného a jodu. Nastavení musí být takové, aby opravdu odkapávali kapičky v dostatečně dlouhém časovém intervalu a každou kapku, která spadne do roztoku vitamínu C, musíme pořádně rozmíchat. Typicky krouživý pohyb. Výsledek by měl vypadat takto. Jedná se o drobné modré chomáčky, které jsou pozitivním důkazem a ukončením titrace neboli bodem ekvivalence. Kdy tento modrý chomáček uvidíme? Ve chvíli, kdy se začne původně čirý roztok jemně zakalovat, tak víme, že už máme očekávat první malé modré zbarvení. V té chvíli zastavujeme titraci a zjistíme, kolik jsme spotřebovali odměrného roztoku. Pokud máme za sebou titraci známého množství vitamínu C, tak si připravíme bonbóny, u kterých chceme zjistit, jaké množství vitamínu C obsahují. Nejdříve v třecí misce dokonale rozdrtíme celý obsah bonbónu a necháme tento bonbón rozpustit ve vodě. Abychom měli pro všechny bonbóny stejné podmínky a abychom také zaručili dokonalé rozpuštění, necháme každý bonbón standardizovat 24 hodin ve vodě. Tedy podstatou tohoto pokusu bylo to, že titrujeme roztok vitamínu C, o kterém víme, že v 1 ml tohoto roztoku je rozpuštěno 1,2 mg vitamínu. Kapeme do tohoto roztoku zásobní roztok jodu a jodidu draselného tak dlouho, než uvidíme právě tento modrý chomáček. To je symbol, že máme ukončit titraci a zjistit, kolik jsme potřebovali mililitrů zásobního roztoku, aby došlo právě k tomuto bodu ekvivalence.
Následně si všechny údaje sepíšeme. Například na 1,25 mg rozpuštěného vitaminu C jsme potřebovali 2,4 ml roztoku jodu erydodraselného. Na 2,5 mg vitaminu C jsme potřebovali 4,1 ml roztoku jodu erydodraselného. Na 3,75 mg vitaminu C jsme potřebovali 6 ml zásobního roztoku. A všechny tyto údaje následně vložíme do tabulky. V našem případě jsme měřili 10 různých vzorků s různým obsahem vitamínu C a vytvoříme tak body v grafu, který ukazuje závislost množství vitamínu C a odkapaného zásobního roztoku. A tyto body nejsou v žádném případě na jedné přímce. To by bylo ideální chování, což v rámci chyby měření není možné. Když jsme do grafu dali celý rozptyl všech 10 hodnot, tak nám bohužel vyšla křivka, která se od přímé úměry dost lišila. Ta pravděpodobnost úspěšnosti byla malá. Ve chvíli, kdy jsme zúžili naše spektrum na zhruba množství 5 mg v roztoku, tak jsme získali křivku s velkou věrohodností a na základě této křivky jsme potom mohli zjišťovat, jaké je množství vitaminu C v neznámých vzorcích. Pochopitelně nesmíme zapomenout si poznačit všechny chyby měření, ke kterým dochází v průběhu experimentování. No a můžeme se podívat na konkrétní analýzu obsahu vitaminu C v bonbonech. Pracovali jsme s různými druhy bonbonů, ať už jsou to bonpary, kde jsme si opsali deklarované množství vitaminu C. Dále to byly bonbony Dixie, a to Tutti Frutti, Strawberry. Další značkou, se kterou jsme pracovali, tak byla značka Dextrose a konkrétně třešeň a pomeranč. Všechny bonbony jsme rozdrtili, obsali jsme si tedy deklarované hodnoty, abychom věděli, zda se naše výsledky budou s těmito informacemi shodovat. Důležité bylo opravdu na začátku pořádně rozdrtit a rozpustit bonbon. A zjistili jsme také jednu důležitou věc, že v případě, že se jednalo o čiré roztoky, tak výsledky vycházely úžasně. V případě, že se však jednalo o roztoky barevné, jako například u tohoto obrázku, tak bod ekvivalence se velmi obtížně poznával. Jestliže máte v červeno-fialovém roztoku objevit modrý chomáček, není to jednoduché. No a tedy, jaké byly výsledky? V případě bonbonu Bonpary jsme zjistili, že obsah je 0,396 mg vitaminu C na 1 gram, což je vlastně to, co je udáváno na obalu. Také u třešně jsme měli velmi přesné výsledky. U ostatních, vzhledem k jejich zbarvení, to bylo velmi sporadické.